Když pojedeš navštívit Ilumináty na měsíc, jo? Mm-hmm. Z čeho máš jako největší obavy? Z těch měsíčních červů, to jsou příšerný. Proč to řešíme? S těma se jako popereš, jo? Ale co takový špinavý spoděláry? S těma mám problém úplně normálně. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je krize, taková ta vnitřní tvoje osobnostní krize, která způsobí, že to musíš zaplácat nějakýma věcmi, že si musíš koupit něco, aby si měl pocit, jakože zase stabilizuješ svůj pocit svého vlastního života. A to je velice důležitá věc, kterou rozhodně máte následovat a potenciálně kupovat takové věci jako vědecké kladivo, knížky, potenciálně můžete zastabilizovat alchemistrem, a nebo dokonce ani nemusíš to přímo vlastnit, ale tím, že přispěješ Patrikovi na Patreonu, tak jako to taky dokáže stabilizovat takhle ty záležitosti. Vlastně ta duše je jenom taková naplněná. Je to tak. U všech to... těch věcech dohromady, to je úplně nirvána v podstatě. No a dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme něco, na co by možná člověk, který jásá o cestách do vesmíru, úplně nepřemýšlel, ale věci nad tím přemýšlí, protože by to mohlo způsobit spoustu problémů. A to jsou samozřejmě špinavé spoděláry. Prostě když budeme cestovat na měsíc, jo, tak vymýšlí se různé skafandry, řeší se, jak budou vypadat, řeší se, jaká bude tvar, kde budou jaký vylepšováky, je budou odstíněný od radiace a tak dále, to všechno. Ale zároveň existuje celý tým v rámci ESA, teda, že Evropani na tady to makají konkrétně, který si říká, no dobře, ale teď si představme, že my chceme, že být na tom měsíci, chceme tam teda mít ty skafandry, které budou dokonce používat i jako některý lidi mezi sebou, že to nebude jenom pro jednoho člověka. No. Budou tam trávit hodně času v těch skafandrech, zároveň budou hodně času jako nepoužívaný. To znamená, že vlastně tam jako a budou v příznivých podmínkách pro jako šíření bakterií, to možná není úplně dobrý, že jo, jako co s tím, no, někdo by namítl, kdo vyperne, že jo, jako samozřejmě, prostě trocha prášku, že jo, když máš štěstí a vyváš a máš to hotový, že jo, a tam je takový ten drobný problém. Když máš srdce zjihle. Nebudete tomu věřit, ale na tom měsíci je takový problém trošičku jako s vodou, tak nějak. A to znamená, že jako úplně... Je tam moc. Je tvrdá. Je tvrdá a nehodí se. Ani ty nejlepší změkčovadla ani nepůsobí. Proto ilumináti vyvíjí svoji vlastní značku vlastně, cože? Chceme se dostat těm spotkám. Jak bys to vyřešil, aby si měl stále čisté spodní prádlo? Tak jak určitě máš každý den, jak to řešíš i ty, jako průkopník ve smyslu. No já to právě řeším tím neelegantním způsobem, což je, že mám hodně toho spodního prádla a následně vyhodím, když se už a následně vyperu, že jo. Já myslím, že vždycky po použití hodáš na hromádku pro chudé a pošleš ho dál. Přesně tak, házím přímo do koše, ale... To jako tím, to je ta cesta teda, říkáš. S tím, jakou cenu platím za ty, tak to ano, by... Martin je často příkladem cirkulační ekonomiky. Cirkulární ekonomiky. Ano, já ne, ale já jsem jeden z těch lidí, co prostě, co, ty to má jenom 4 díry, jo. Jo, jasně. To je takový, to se ještě dá nosit. Jo, ale... Moc dobře, to chápu. No, jsou ale... oblíbený ponožky, ta díra nevadí. To nejsou ani oblíbený ponožky. Látat se mi to nechce. Ne, tak jasně, oblíbený ponožky jsou ty, které můžeš nosit a jsou v pohodě, že jo, ve směs. Takže... No ale jak no, bych... Takže tady máš tu možnost, že jo, prostě nějakého suchého čištění, což mimochodem suché čištění většinou znamená akorát chemické čištění bez vody, a ne, že tam to, o čem mluvíme, vyloženě tady, že by se to muselo nějak voloupat, takže prostě nechat zaschnout a voloupat. To bylo super, no, rovno použít na experimenty, že jo, ideálně. No, no jako... tak, ale bavíme se o jakém znečištění, jako v tomhle případě, že nepředpokládám... Šíření bakterií chceme v podstatě. No jasně, ale nebavíme se pravděpodobně o tom, že se podělají ty astronauti, že jo, bavíme se nejspíš o tom, že prostě potíš se, má to něco, to jako nebude to spodní bráno, nebude tak čerstvý, jako bylo předtím, že jo, prostě. No, v podstatě, no, prostě nechceš, aby se tam množily bakterie, to je ten základ, jako úplnej, no. V podstatě ta, jako, logika je relativně prostá. Ty chceš udělat tkaninu, která bude znemožňovat, aby se tam bakterie to množily, že jo. To znamená, že oni začali vyvíjet na nějakou látku, která bude obsahovat, oni se mi říkají, nějaký ty sekundární metabolity, což jsou vlastně chemické látky, které bakterie odpuzují, jako, nebo jim říkají, hele, prostě tady to já vypuzuju, aby tam nebyly, jak se mu říká, jejich no protivníci, jakož bakterie bojují mezi sebou, tak vypouštějí tady ty sajrajty, které vlastně říkají. Je to bakteriční. Je to přesně tak. Antibiotický, dalo by se skoro až říct. No to znamená, že oni v podstatě vyvíjejí tady ty tkaniny, které by měly v podstatě obsahovaly barvivo, které by tady to dělalo. Jakože nejde o to barvivo jako takový, jde o to, že ta látka má tu barvu. Jo. Což je vtipný. A čeká, já už jsem to ukázal trochu, ale dvě barvy,
který jsou teda pravděpodobný, který by byly z těch látek, co oni testujou. Dvě barvy teda spodního prádla, který zatím vycházejí. Aha, tak to bude rozhodně fialová a tyrkysová. Skoro, fialová tam je, ale ta lepší je růžová. Růžová. Bylo, že ta barviva mají barvu takovou, že prostě jsou fialový a růžový. Snažíš se říct, že jen růžová to může být? V podstatě je to skutečně tak, trochu mě mrzí, že tam jsem nenašel nějaké české věce spoluprací na tady tom projektu, spolupracující, protože tam se zcela nabízí, aby si to tam někdo notoval a aby to tady s ním propagoval. Je to skutečně antiočkovací kampaň. A jo, ano. Čáková, tě. No, takže ano, jen růžová a jen fialová, to v tuhletu chvíli může být zdá, že to je optimální barva, protože takhle samozřejmě teď dochází k testům těch tkanin, budou se testovat různým extenzivním způsobem, nejenom teda tím, že, víš co, chemicky, protože ono se to dělá tak, že, což mi docela zarazilo, že v laboratoři se to řeší tím, že to je vystavený různým elementům, který ukazují odolnost vůči různým vlivům, mimo jiné je odolnost vůči tomu měsíčnímu prachu, nějakým umělým věcem na měsíční prach. Oni se snaží ty skafandry udělat tak, aby každá jejich část byla vzdoodolná vůči tomu syritu, co tam na tom měsíci práší. A v podstatě zároveň teda tam bylo umělý lidský dech, že tam je jako nějaký stroj, který jako naznačuje, jako že když se to zadechá, tak aby ten skafandr byl pořád funkční. Já nerozumím tomu, proč nevezmou nějaký doktorant nebo interny a nezavřou je za další známku do toho skafandru, nenechají v tom pracovat celou dobu, já nevím, nějaká etika nebo něco takového v tom brání, já se nejsem. Ale stejně si říkám, jakože si do nějaký míry se fakt jako nedostáváš do takového toho bodu, že začneš přemýšlet, jak tam dostat velké množství té vody, jako. Jo. Nevím, že teda největší problém samozřejmě není dostat velké množství vody, nebo samozřejmě je to velký problém, ale jakože že ta recyklace té vody není ani náhodou 100%. No, jo. Jako, což jsem si vždycky myslel, jako, že to by měla být ta nejlehčí věc, ale pak jako tam dojdeš prostě k tomu, že ty energie, které potřebuješ na to, aby si destiloval tu vodu pořádně, jsou prostě moc vysoký, jako, protože prostě řekněme, že lidské tělo má i další aromatické sloučeniny, které se dostanou s tou vodou taky, což jako mírně upravuje chuť. No. Mm-hmm. Jako, oni předpokládáme pořád, že cirkulovat vodu stále samozřejmě budou, že? Tak jak to dělají lidi na ISS a předpokládá se, že jakýkoliv cesty do vesmíru, to tak prostě bude, protože to je praktický. Nicméně teda na praní to úplně v tuto chvíli nevypadá. Mimochodem, praktický test, který v nejbližší době bude v březnu 2024. Mm-hmm. Jsem vůbec nevěděl, že je v plánu, jako Evropská agentura dělá něco, jako dělá NASA takový ty analogové cesty na Mars, jak jsme o tom nedávno i mluvili. Tak oni dělají vlastní věc v Arménii, už teď to mají naplánovaný, už teď mají astronauty, není tam zase Čech. Lucela Fagot, já už nevím. Musíme se víc prosadit, lidi. Co musíš dělat, aby tě tam konečně dali, co? Nějaký Němec, tyjo, tam je, nějaký Rakušák, nějaký Ital, nějaký Izraelec, já nevím. Němec, to je vůbec národ nějaký? No, prej jo, jsem slyšel. Co to je za název? Oni jsou docela takový vokální ohledně svýho národa posledních 100 let. Teda. No, každopádně to, co oni vlastně budou dělat, je, že na tady tom Amadé 24 misi budou prostě se tvářit, že jsou na Mars, budou tam testovat hromadu experimentů. Mimo jiné právě, tam budou testovat tady to prádlo, což jako jsem zvědavý z toho, jestli třeba barva pomůže k rozproudění diskuze, nebo jestli to bude fungovat naopak jako výborný katalyzátor pro bakterie, bude to fail. To je prostě pro Artemis, že jo, prostě ženy na tom, ženy na měsíci, jo. Takže je to zcela náhodou, je to růžový. Tak. Jo, jasně. Já se dokouknu, a nebo se to snaží tlačit zase nějaký genderový antistereotypy, jasný. Já doufám, že určitě existuje něco jako Barbie astronaut, tak mě zajímá teďka, jestli měla růžový toho vlaka, jestli měla růžový prádlo. Předpokládám, že to je ano. A oni už vlastně dopředu věděli, že Barbie ve skutečnosti je perfektně antibakteriální, což je vlastně výhodná věc, no. A veškerý ty barviva jsou vlastně antibakteriální. Což pravděpodobně ne, ale je cool myšlenka tady to mít, jo. Ale to nemá to růžový, jo. Nemá? Nemá. Má typickou bílou. Ne, má astronautskou jako kombinézu. Má bílou a s modrýma těma, no. S modrýma prvkama. Aha, takže vlastně ono, ale pokud není zevnitř. Ale jo, takže vnitřní část kombiné je teda růžová, nebo to nějaká jiná varianta. No, musíš jako tohle, to je jiná varianta, ale jiná varianta, okay. Musíš jí to sundat, aby se viděl, jestli má růžový spodní prádlo. Martino Tarvi 2023, tak klipy ten šipit. Já říkám, že když chceš vědět, chývá teda spodní prádlo, jestli to vědecky přesný, tak ji musíš sundat to oblečení. To je samozřejmě. Co je na to za kontroverzní jako myšlenku, ale. No, vůbec nic, já to beru pouze v kontextu tohoto videa a nijak jinak. Stejně jako všichni diváci, to je úplně zjevné. No, jinak mimochodem, když mají tady seznam, jo, na té misi těch různých, co tam budou testovat, jo, tak většinou to má takový názvy, jakože to zhruba tomu rozumíš, občas tomu nerozumíš vůbec. A je tady za Isle Staying Alive, jo.
to bylo docela cool, nakonec to je relativně jako nudný, to není, ale je to v podstatě testování nějakých fotobioreaktorů. To znamená, že na cirkulaci jako plynů, který potřebujeme k životu a na generování energie a tak dále. Což jako je to docela cool. A je docela cool, že tady to budeme dělat jako evropská, že ESA to bude dělat spolupráci s Arménií, což je taky docela zajímavý. Asi tu máme málo těch, no, málo marsovských krajin, víš co. A my, se Spojený státy, to je jasná pustina, jak kulturní, tak geografická, tam se to dělá snadno. A my hod musíme jít až do Arménie, abychom něco takového měli. Myslím, že můžeš odpálit atomovku, nikdo si ničeho nevšimne. Ano, Arménci jsou to moc rádi. Že tak napadá, kde by vlastně pouště Evropská unie, no, Kanárský ostrovy možná, ne? Není tam aspoň trochu na Gran Canaria nějaká poušť, já mám pocit, že? Ale možná to je málo, možná to jsou prostě duny, které nikdo pořádně nechce. Oni chtějí takovou tu poušť, která je podobná Marsu, no. A tam ty duny jsou tak jako jiným způsobem. No, tak já jsem ale myslel, tak tohle je furt jako i o tom měsíci, že jo? Takže vlastně napadá Fuerteventura, je úplně perfektní. Tam když jsem přijel, tak jsem ti říkal, to je to jak Mars. Tam máš jako nic, šutry, přejedeš kopec. Rover. A nic, šutry, no rover, právě ne. A jediný, co je zelený, jsou ty rezorty takhle. Pak vždycky vyjdeš mimo rezort a zase poušť. Tam by to bylo dobrý, nevím proč. Asi měla Arménie dobrou smlouvu, těžko říct. No, každopádně tam se teda bude testovat a jsme zvědaví na to, jaká barva bude fungovat nejvíc. Tým fialová nebo tým růžová? Růžová, hele, jako tak, absolutně, jo. Absolutně jasně, já doufám, že bude Barbie v tom, v náhledovce, hele. Samozřejmě, přesně tak. Tak já tady budu být tým fialová, přidejte se k týmu, jaký vám vyhovuje. To je, tak to dneska funguje. Tým žádnej růžová. Jacob, nic takovýho. Tak to má být. A to je ten důvod, proč to řešíme. To je ten důvod, ale lidé, kteří samozřejmě mají dávno růžové spodní prádlo, jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A tím jsou Adam Flus, Jess, Kristopes, Rehradský, Olsenář, Mena, Manent, Magustí, Svědomíši, Miskumče, Fotografii, Otou, Plavy, Dominika, Liduška, Pavel Šimerda, Artifostor, Dina, jak jsme se zase měli, to fakt tam vící 8 milikrát. Chrasina, ty docela se 8 parky, Vance, Hotený, Říct, Procházka, Petr Pěnka, Vaheš, tak ten tady není. Igor Taraš, Vyra Křičková, Maxel, Vyra Mojící, tak jak můj anime kanál, Blu, Zal, Ovo, Petra, Alamít, Pete Mary, Jan Rvatský, Michal Wolf, Pits, Babi a Fondrý a Karkos Nox. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Fialová. Rušová. Thank you.